Tak město Kolín je krásné historické město, středně velké české město, které má 31 tisíc obyvatel. Jeho další zásadní charakteristikou je to, že leží jenom malý kousek od hlavního města Prahy. Spousta lidí dojíždí z Kolína do Prahy, studuje v Praze. Když se podíváme na Českou republiku z pohledu Smart City a vůbec, co Smart City znamená pro města v České republice, tak je to především implementace nových technologií a zkvalitnění života. Městská doprava je pro nás výzvou i v současnosti. Teď, co řešíme, jsou problémy té městské dopravy, té hromadné dopravy, motivovat lidi, aby méně používali své osobní automobily. Co to vyžaduje? Optimalizaci tras autobusové dopravy u nás ve městě. Musíme zjistit, a i právě za pomocí moderních technologií, za pomocí sběru dat, kudy lidé opravdu se v tom našem městském prostoru potřebují a chtějí pohybovat a v jakých časech. Česká republika je velmi inovativní země s dlouhou tradicí v technologiích. Dneska vidíme Česko na předních místech žebříčku bezkontaktních plateb, digitálních plateb. Úloha ARIVY jako dopravce v městské hromadné dopravě v Kolíně je umožnit cestujícím využívat bezkontaktní platební kartu i při jízdě v městské hromadné dopravě. Jednoznačným přínosem pro naší práci je to, když zjistíme, že veřejnou dopravu využívá více a více cestujících. Podle sčítání, které jsme udělali a podle podkladů, které máme, se ukázalo, že zavedení bezkontaktních plateb na velmi vytížené lince mezi hlavním městem a regionálním centrem Středočeského kraje dokážeme nalákat spoustu nových cestujících. Už dneska experimentujeme s mobilními aplikacemi. Snažíme se, aby ta mobilní aplikace udělala platbu a identifikaci úplně neviditelnou, abyste v podstatě s mobilem v kapse jenom nastoupili a vystoupili. Ale i tak, aby vás to neomezilo v tom, že budete velmi snadno generovat data pro optimalizaci linek, ale vidíme, že je koncept platby bezpečné a pohodlné, se dá aplikovat v celé řadě dalších oblastí a skutečně přispět k rozvoji chytrých měst. Kolínská klíčenka je v podstatě unikátním projektem, dalo by se říct, v celé České republice, možná i v celé Evropě. V podstatě zasahujeme segment těch úplně nejmladších, to znamená žáků základních škol. Hlavními výhodami tohoto řešení je otevřenost tohoto produktu, multifunkcionalita. Sám jsem rodič, takže vím, že když děti začnou svoji povinnou školní docházku, tak je to obrovská administrativní zátěž vyřídit všechny platby. Naši partneři Mastercard, Paynovat, Československá obchodní banka jsou ti, bez kterých by vlastně toto řešení nebylo možné. My jako město jsme v uvozovkách pouze konzumentem toho, co je pro nás přínosné, nicméně oni jsou těmi, kteří se snaží to nějakým způsobem technicky zabezpečit a těmi, kteří nám vlastně k těm moderním technologiím otevírají dveře. My si Kolín v roce 2030 představujeme jako město přívětivé ke všem generacím. Jak toho docílit? No, město musí být moderní, město musí být všestranně přívětivé a město především musí být chytré. A to je asi zásadní meta, kterou chceme v rámci toho dlouhodobého vývoje města Kolína dosáhnout.